Tak, tohle je fyzika. Navštívili jsme opuštěné vlakové nádraží, kde byl i reálný Čuču Charles, takže si tě zajímá, jak to dopadlo, tak se dívej až do konce. Právě teď už se nacházíme na tomhle opuštěném vlakovém nádraží a vypadá to tady vážně děsivě. Není tady vůbec nikdo. Každopádně někde tady v okolí by se měl nacházet Čuču Charles a jiné děsivé příšery, jako například Flame Eater, Buzz Eater anebo Thomas Exe. Každopádně si myslím, že by se to tady měli pořádně prozkoumat. Tak co, kluci? Sledujte, tady je nějaký oblek, je tady dokonce i takováhle maska, či to asi bylo? No to fakt nevím, Humy, ale úplně děsivě to červeně svítí a počkej, co je tamhle na zemi? Počkat, to je kamera, ty kráso, tam třeba na ní něco bude, tak si ji pojďme společně pustit. Lidi, to vypadá, že ta kamera je fakt stará, ale dobrá, tak si pojďme pustit ten záznam. Pokud tenhle záznam někdo uvidí, tak okamžitě zdrhejte, protože tohle je extrémně nebezpečná oblast. Nachází se tady Čuču Charles. Co? To je asi natočený tady. Asi jo, ale ještě to pokračuje, pojďme to dokoukat. Musíte se odsud dostat pryč. U mě už je asi pozdě, ale vy to snad ještě zvládnete. A co? Co se to děje? On už sem jde. Co budeme dělat? No já si myslím, že bychom toto měli pořádně prozkoumat. Dobrý nápad, tak jdeme třeba tamhle. Jo, jdem na tu zastávku. Cože, lidi, vypadá to, že jsme to fakt našli. Nacházíme se na nějaký vlakový zastávce, ale nevypadá to jak nějaká obyčejná vlaková zastávka, spíš taková hororová. Tenhle nápis jsem v životě nikde neviděl, ale budeme doufat, že sem třeba nezastaví Čuču Charles, aby vyzvedl nějaký svoje kamarády anebo nějaký další příšery. Ale pojďte se podívat sem, tohle je hustý, tady jsou takové varovní cedule a jsou hodně teda děsivý a hned vedle se nachází tady ta obří mapa. Jo lidi, a tady je taky další varovná cedule, no a na ní je snad i Buzz Eater. Každopádně tady máme tuhle obrovskou mapu a na ní se nachází hned několik lokací. Tady na téhle první lokaci jsou nějaký vajíčka, takže tam určitě budeme muset jít a najít nějaký divný vajíčka. No a další máme teda Train Station, na té se právě teď nacházíme. No a pak tady máme snad tu nejhorší lokaci, kterou si vůbec můžete představit, protože je s nějakýma děsivýma pavoukama. No a pak tyhle si zbylí, tam vůbec netuším, co by mohlo být, protože to je zakrytý, ale já vím, jak to odemknem, tím, že budete dávat odběry dole, takže rychle. No, ale kam jsem tady takový jiný. Já nevím, Anetko, ale zvolil bych asi ty vejce, ty budou zajímavý. Jo, ale měl by si to rychle zkontrolovat dronem. Jo, tak já tam napřed letím, pojďme se na to podívat. Ty jo, mi tohle se vypadá vážně zajímavě, já si myslím, že byste se tam měli okamžitě vydat. Jo, tam se vydáme, to je fakt hustý, ty vejce chci. Jo, Lidi, možná jsme sem dneska měli jít spíš ve dne a ne večer, protože teď to tady působí fakt extrémně děsivě. Jo, a navíc pokaždý, co jdeme u těch kolí, tak slyšíme, jako by po nich jezdil vlak, ale přitom je to tady úplně opuštěný a žádný vlak tady nevidíme. No, to je pravda a Víťo, slyšíš to je nějaký houkání. Jo, to je možná Čuču Charles, asi bychom si měli chvátnout Fizi. Jo, jdeme. ty jo, lidi, vypadá to, že tady to je úplně konečná zastávka a dokonce tam kočí i ta kolejnice. No a tady na zemi je zase nějaký plakát, ale to vypadá, že to je snad i Čuču Charles, má u sebe nějaký vejce. Jo, to jsou ty vejce z té mapy, už musíme být blízko. Sledujte, tamhle svítí nějaký světlo, třeba tam budou, tak pojďte. Jo, rychle, jo, asi jsou tady nějaký plakáty, no a pak jsou tady ty vajíčka. Jo, asi každý patří někomu jinému. No to jo, a vypadá to, že se je i pořádně hlídá podle tam toho plakátu, asi to jsou nějaký jeho děti, ale počkat, slyšíte to, tam se něco šustí. Ale ne, to je Čuču Charles, kluci, necháme toto vejce a utíkáme. Beru aspoň jedno z ráme, Fizi, pojď taky. Jo, kluci, já doufám, že teď už se nacházíme na nějaký bezpečnější lokalitě, vůbec nevím, jestli byl dobrý nápad se toho zvláštního vajíčka dotýkat. Museli jsme ho získat a snad za náma nepůjde, ale sledujte, co to dělá. Já ho radši položím, tohle je mega nebezpečný. Tak, já už ho nechci. Co to je hrozný. Já vůbec nevím, teď je to úplně naprosto příšerný. Nechcete se tam jít podívat, třeba nás někam odveze, anebo tam budou nějaký zbytky školních svačin. Víďo, ty asi nejsou vůbec normální, co by si asi čekal, že se stane? No já tam jdu. Ne, nejdeš, pojďte zpátky k mapě, co děláš? Pojďte, musíme se vydat na další lokaci. A sledujte, tyhle dvě jsou stále zamčený, takže nás zbývají ty pavouci. No to jo, takže Hume, měl by si tam rychle ohlídnout dronem. No tak já tam letím. Co? Fuj, tam jsou všude pavučiny, Humy. To vypadá hodně nebezpečně, ale teď nám nic jiného nezbývá, protože tady teď zůstat nemůže, takže my rovnou běžíme. Jo, snad nebudou jedovatý. Tady už začíná to pavoučí hnízdo. No to jo, ale kluci, já se fakt hrozně bojím. Tady je to vážně děsivě, já mám strach z pavouků. No ale počkejte, já mám nápad, čím bychom se mohli posilnit. Vzal jsem tady tyhle ty Fizi bonbony, který, kdybyste chtěli, tak je najdete dole na fizyshop.eu anebo na tomhle QR kódu, kde najdete i tenhle ten stylový merch. A my se jdeme teda rovnou posilnit.
zachránit, ať nemáme strach z těch ošklivých pavouků. No, tak jo, doufám, že nám to docela pomůže. To je výborné, ale už jdeme. Jo, jdeme na ně. Lidi, upřímně by mě zajímalo, jaký pavouci se tady nacházejí, protože tohle je fakt hodně nebezpečný. Jestli budou jedovatý, tak si myslím, že bychom měli dávat pozor dvakrát tolik, anebo budou úplně obrovský, protože Čuču Charles je taky takovej pavouk. No, musíme si dávat pozor a fuj, je to tady úplně všude. Tady jsou všude fakt pavučiny a co je tohle? To je nějaký nechutný pavouk, ale kluci, všimli jste si tohle se je vážně nechutný, to je i Čuču Charles, ale určitě se v něm něco nachází, fakt to tam úplně svítí, takže to vy rozhodně musíte otevřít. No já do toho šát nechci, ale nic jiného nám nezbývá, takže kluci pojďte. Lidi, upřímně, takovejhle mystery box jsem v životě neviděl, ale pojďme si ho tedy otevřít. Co tam je? Tak, co, nachází se tady nějaký komiks? Tak ho rychle přečti, co v něm je. Dobrá, no vypadá to, že je asi o těch příšerkách, ale podíváme se na první stránku a vypadá to, že co Mašinka Tomáš Exe, Buzz Eater a dokonce i Čuču Charles jsou tady společně, ale co? Tady jsou nějaký lidi a mají červenou baterku a oni potom na Čuču Charles se zasvítili a dokonce i na Buzz Eatera, ale co se stane, když na něj zasvítí? No, Fizi, mně se zdá, že se možná bojí toho červeného světla, že to je něco jako světlo na semaforu, to taky auta zastavují na červenou. No, Víďo, vypadá to, že máš pravdu, protože tadyhle za tím člověkem Buzz Eater úplně vybouchnul, takže ano, my potřebujeme najít baterku s červeným světlem. No a nenachází se ještě v tom mystery boxu třeba? No, podíváme se, ale co? Ne, tam se nachází jenom nějaký Spider Engine Elixir. To bude bez tak luxusní, já to chci ochutnat. Co? Dobře, Humi, ale buď opatrnej. No, já nevím, jestli to je dobrý nápad. Není to dobrý nápad, to je hrozný. Co? Co? Víďo, vidíš, co se to s mým děje? Co? Tak tohle to jsem v životě neviděl, co budem dělat? Já nevím, on se proměnil na mašinku. Tak já mám nápad, lidi, běžte dolů a začněte klikat na tlačítko lajku, tím mu určitě pomůžete. Z tohle se mého stát nemůže, klikejte. Vypadá to, že už je v pohodě. Jo, jsem v pohodě, ale bylo to mega divný, takhle jsem se v životě necítil. No, nic takhle šílenýho jsem fakt nikdy neviděl a myslím si, že dneska bychom nic jíst ani pít, kromě fizzy drinků a fizzy bonbonů neměli. Jo, to souhlasím a myslím si, že možná jste už odemkli další lokaci. Pokud ještě ne, tak zmáčkněte odběr a my se pojďme podívat někam dál. Konečně jsme odtud pryč, no lidi, vy jste to dokázali, vy jste otevřeli další lokaci, no ale moc dobrá teda není, tam jsou nějaký odpadky, ach jo, tam to určitě bude smrdět a trošku to smrdí až sem, doufám, že to není Humi. Já to teda nejsem, a hnedko pojď za tu lokalitu ráda, nejsou tam pavouci. To je pravda, no ale měl bys to rychle oblídnout dronem. Jo, já tam letím. No, co tam bude to červené světlo nebo něco takového, musíme to najít. Jo. Ale tohle vypadá zatím docela dobře. No to jo, rozhodně lepší fakt jak ty pavouci. No, tak já bych se tam rovnou vydal. Jo, tak jdeme, pojď Humi, jdem. Jo. Lidi, právě teď už se nacházíme u těch popelnic a pěkně to tady smrdí, podle mě tam musí být něco plesnivého, ale stejně to tady musíme všechno prozkoumat. Přesně tak, musíme se tam podívat, tak Víťo, pojď, já ti to otevřu. No takhle ze zora tam nic nevidím, takže tam asi budu muset skočit, já se obětuju. Jo, pořádně to prohledej, Víťo, je tam něco? Počkejte, něco mám, fuj, co to je, to je nějaký pavouk. To pryč. No dobře, já se jdu podívat ještě hloubš, tak? Fuj, tady jsou samý odpadky, ale... Počkejte, podívejte se, co jsem našel. Zapni to. Jo. Okamžitě mi vraťte moje vejce a nehrobte se mi ve věcech. Cože? Ne, tak tohle se je vážně, jestli rychle to dej pryč. A jak může vědět, že tady jsme vůbec, co musel nahrát předem, nebo no, radši to tady nechám a jdu se kouknout, ještě snad tady bude něco potřebného. Rychle, Víťo, než sem přijde. Jo, musíme fakt chvátnout. Podívejte se, co jsem našel. To bylo v tom komiksu vysvětlený, to je červený světlo, to se nám bude na něj hodit. No to určitě, kluci, tohle si vážně musíme schovat. No takže to berem a vrátíme se zpátky k mapě. Jo, snad už to asi nic jiného zajímavého nebude, maximálně sváča, kdybys chtěl. Není čas, musíme k mapě. Sledujte, stále je poslední lokace zamčená, takže lidi, prosím, běžte dolů a klikněte na tlačítko odběru, ať ji odemkneme. No ale ty se sleduj, už si to dokázali, takže je to odemčený, ale tohle je nějaký děsivý les. A jo, no tak to bude fakt. Děsivý, ale pojďme se tam podívat dronem. Anetko, sleduj, vidíš to? Vypadá to tam docela děsivě. No to teda fakt jo, ale doufám, že tam nebude Čuču Charles, ale vlastně my se už nemusíme bát, protože máme to červené světlo, no ale snad tenhle se bude
nějaký prokletej. No uvidíme, takhle vypadá fakt děsivě, ale my to dneska musíme zvládnout, tak tam pojďme. Jo, jdeme. Někde tady by se měl nacházet ten vchod do toho lesa. No vypadá to, že je to tohle, umí tak rychle jít dovnitř. Jo, já jdu, ale pojďte se mnou, já tam rozhodně sám nejdu. Jo, dobře, tak jo, pořádně sem vlezem, ale já se strašně bojím, vypadá to tady vážně děsivě. No ten terén je nebezpečný, dávejte pozor. Kluci, koukejte, tam něco bliká. Jo, už to taky vidím. Tak pojďte, rychle se tam jdem podívat. Jo, jdeme. V tomhle lese se necítím vůbec příjemně. Přijde mi, že je tady strašně moc stromů a dokonce to na mě působí tak, že se pořád hejbou a furt něco slyšíme. Tohle je fakt hrozný. Lidi, nejradši bych to dneska už celý vyřešil a odsaď okamžitě odjel pryč. Ale hlavně, aby jsme se z tohohle lesa dostali, protože takhle divný les jsem ještě nikdy nezažil. Co se to děje? Tady zmizely všechny stromy a je tady takhle obrovský prostor. Počkejte, vidíte to? To je Čuču Charles! Tak už jsem vás konečně našel, teď vás zničím a udělám z vás mašinky. Co máme dělat? Ale moment, my už se ho vlastně nemusíme bát, protože máme tohle světlo, takže já ho zničím, kluci. Tohle je autobus, který převáží ty nejděsivější hororové postavy a dnes se ho pokusíme vypátrat a zastavit. Tak sleduj až do konce.